České Velenice jsou město, které má poměrně mladou historii. Ta historie se datuje zhruba tak od 20. let minulého století. Je to malé městečko s počtem obyvatel 3,5 tisíce, které leží přímo na jihu Čech, na česko-rakouské hranici. Je to taková, řekl bych, průmyslová tečka v tom zemědělském a rybníkářském kraji. Je to přírodní město posazené v krásné přírodě. Takže tady žijí přírodní lidé? Dá se říct, že tady žijí i přírodní lidé. Ano, v tom smyslu, že jsou to lidé, kteří vzešli právě z této krajiny, z té přírodní krajiny. Tam vidíme nějaké lidi, tak můžeme na nich třeba, jak jsou za váma, můžeme to nějak... Tam vidíme zrovna... Ti lidé si té přírody váží, tady jsou rádi, že tam... Vidíme tam třeba zamilovaný pár zrovna, který přišel zrovna z procházky z lesa. Možná našli i nějakou houbu. A to je taky přírodní člověk? To je také přírodní člověk, je to... Myslím, že i rybář, který seděl asi někde na břehu rybníka a věnoval se svým zálibám, chytání ryb. A prosím vás, ještě tam někdo stojí? Ještě tam stojí jedna dívka nebo žena, která taky využívá přírody k výkonu svého řemesla. I když ne té přírody, o které jsme se bavili, je to příroda, která souvisí přímo s člověkem.